protože to krásné počasí, to sluníčko, to teplo, jenže i ten vítr vylákal sem na vodní hladinu desítky kajtařů a surfařů, jenže už ne všichni se bez cizí pomoci dokázali vrátit časem, protože ten silný poliv větru je zhazoval, oni v té vodě rychle ztráceli síly a právě nebýt vodních záchranářů, tak by se na břeh bez cizí pomoci nedostali. Jen v sobotu záchranáři zasahovali u 16 zásahů, ošetřili 7 lidí, naštěstí se ke všem dostali včas. Samozřejmě to vyčerpává člověka, ta voda je studená, ještě víc je slunečno, tak ta voda je studená a ten člověk je daleko víc vysílený než No jo, pusinku. No jo, fajn. Záchranáři našli třeba surf, našli tu plachtu, ale nenašli toho člověka. Naštěstí po několika dalších desítkách sekund jsme slyšeli, že dobrou zprávu, že záchranáři... No jo. No jo. Mazli, dej pušu. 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 Je to vše, pěkný večer. Hydrometeorologičí i samozřejmě přijde o peníze na svůj provoz.